Thank you, darling. It's interesting how the truth can sometimes seem, malleable, depending upon your point of view. Like how those dime novels make you out to be something you're not? Jack, don't be starting trouble. No, he's right. They do tend to exaggerate. Did they exaggerate your part in taking down the Daltons? Well, I was there in the flesh, boy, so I saw what happened firsthand. Those Daltons were lawmen once, before they all went bad, robbing banks and trains clear across the territory. Until Coffeyville, of course. I was one of the citizens who took up arms that day. Fighting on the side of the right? I did my best, sir. We all did. Servus, dámy a pánové, vítám vás opět u úžasné hry Call of Juarez Gunslinger. A dneska se srazíme s legendárními postavami divokého západu. Ano, jak jste již jistě pochopili, čekají nás bratři Daltonovi. A tady bych vás poprosil o pár minutek vašeho času, než se vrhneme na střelbu a do vlastního gameplaye, protože vám musím vysvětlit aspoň trošičku tu historii kolem bratrů Daltonových. Bratři Daltoni, nebo přesně řečeno gang bratrů Daltonových, to byl skutečný historický gang, který se zaměřoval na banky a vlaky. Byli tím celkem proslulí. A oni si říkali gang bratrů Daltonových, protože tři členové skutečně byli bratři. Konkrétně se jmenovali Bob, Gretz a Emmett. A vtipný je, že tohle nebyli všichni existující Daltoni. Ještě žil William Dalton, který mimochodem byl taky zločinec a renegát, ovšem ten tak nějak podnikal v jiném gangu. A nejstarší z nich se jmenoval Frank a dámy a pánové, to je paradox až na půdu, Frank Dalton byl šerif, strážce zákona. To zní skoro jako nějaká pohádka, že jo? Pět bratrů, čtyři z nich zločinci a jeden z nich hodnej a poctivej. No, dámy a pánové, tato pohádka nemá moc šťastný konec, protože čtyři z bratrů Daltonových zemřeli násilnou smrtí. A překvapivě byl mezi nimi i Frank, toho taky odkrouhli. Jenom jeden z nich, Emmett Dalton, přežil a dočkal se přirozené smrti. Emmett Dalton měl strašně zajímavý životní příběh. On se teda účastnil všech těch vloupaček a přepadení, ovšem při té poslední to nakoupil 23krát. On přežil 23 střelných zásahů. Potom ho teda svázali a postavili před soud a vyfasoval do životí. Nicméně po 14 letech dostal milost, odstěhoval se do Kalifornie a stal se hercem. A teďka pozor, následuje vrchol. Emmett Dalton zahrál sám sebe ve filmu o bratrech Daltonových. A taky se ještě v mezičase stihl oženit. Dámy a pánové, Emmett Dalton ten život podojil úplně do sucha. To je životní příběh, který můžeme jenom závidět. Tak, a to byla má krátká hodina dějepisu a nyní se vrhneme přímo do hry. It was early morning. One of my friends was a local gunsmith. And he handed out firearms to anybody who'd take one. You see, the Daltons got it in their heads to rob two banks at the same time. Two banks on the same damn street. To jsou mimochodem spojenci. The story was Bob Dalton's girl was always riding him about how he had no ambition. Oh, you're nobody next to Jesse James, she'd say. Finally, the bastard took his brothers to Coffeyville just to shut her up. Right. It's always the woman's fault. Well, the locals recognized the Daltons right off. Mimochodem, dámy a pánové, já to řeknu potom. Shit, fuck. Příšerná mužka. Ty vole, já se dvakrát netrefím, no to je otřesný. Mimochodem, tady to ten příběh bratrů Daltonových, jejich finále. Ty vole, viděli jste, jak to spadlo? Třeba ten příběh bratrů Daltonových, jejich finále, uvidíme ze tří různých perspektiv. Však to sami poznáte, tak. Nemusím a vlastně ani nemůžu, tak. Bratři Daltonovi, tady jsou. Jeden, druhý, třetí.
Ovšem takhle se to nestalo. Brothers pay dearly for their stupidity. But everybody knows they had it coming. There's more to it than that. I read all about that day, so I know for a fact that it went down very differently. A pozor. It was high noon. Bylo poledne, ne ráno. US deputy marshals were on the rooftop across the street. Get ready, boys. They're gonna make a move. The lawmen had been tracking the Daltons for months, and now they finally had them dead to rights. Among them was a bounty hunter feared by many a lawbreaker. Teďka to vidíme tak, jak si představuje. Koš! Teďka to vidíme tak, jak si to představuje Dwight, ten příběh. This bounty hunter knew that the brothers were far too proud to ever lay down their guns. Klančit, tak výborně. Už dokecal Dwight, výborně, tak máme. Máme uklizeno? Jo. Máme uklizeno. One of the marshals shouted, "Where are you going? Are you crazy? Hey, where do you think you're going, dumbass? He saw a way to get around to the back of the bank. So, tak, jsme figured out how to hit the Daltons from a direction they weren't expecting. Vezmeme to takticky zezadu, tohle je, dámy a pánové. He was climbing up a steep ladder, laughing at danger as he did. Ten popis je dokonalý. Tohle se mi strašně líbí, tady tato mise, nebo tato ten příběh. A co říkám, tato kapitola, protože to... Protože jak říkám, to uvidíme z více různých pohledů a to je strašně super. Já to mám hrozně rád, takový originální způsob vyprávění příběhu. Tak a teďka překvapíme Daltony z místa, kde to ne... Prdele... Tyhle, je tohle možný? Je tohle... Tohle ne. Tohle musím udělat pořádně, do prdele, takhle frajersky vpadnout do banky a úplně to posrat, ten... Soustřed se, ty retardy, úplně posrat ten bullet time, tak teď. Ty končíš, ten to přežil, Dobrý, bylo to... Tohle bylo příšerný, ale co už, počkej, to je nějaká jiná bouchačka, tohle? Jo, počkat, to je... Vezmu tohle. No, ta variabilita zbraní tady není moc velká, ale tak... Aspoň to vystřídám. Prdele, jak je možný, že to dnešní den vyhlašuju dnem příšerné mušky, jo, prdele. Tyhle chlapi měli být už dávno mrtví, kdybych to kurva uměl hrát pořádně. Já mám fakt příšerný reflexy, jen co je pravda. Tak, ty vole, ta vytapetovaná krev, to je dokonalý, a do prdele. Ty jsi to přežil, hajzle. Tak. Vypalíme od boku. Dobře. Co se tam schováváš, šmejde? Se schováváš úplně blbě, takhle seš krásně v dostřelu. Čkejte, radši si nabijeme. A moment, prázdný sejfy. To už tady byly, hošani. O, těch peněz. Federální banka. Dečko. Finito. A to vyrazíme. Kurva drát. A mně to dneska nejde. Čkejte. Hezky od boku. Počkat, ne, tudy musím. Teďka zase ta samá situace. Geronimo! Promiň. Odpočívejte v pokoji legendy. A takhle se to taky nestalo. It was early evening, not high noon. The Daltons blew up a safe, and were all set to hightail it out of there. I was late to the party, and Coffeyville was already up in arms. Those pathetic deputies surrounding the bank were dropping like flies. Smutný. A tady jsou Bob, Get a Emmett. Tři z nich. Už se můžu hejbat? Dobrý, už můžu. Tyhle vzali kramle. Prdele, ten štítař jinak nezabití, tak. Tohle je hotovej. No a teďka budu muset stíhat bratra... Ne, bratránky, bratry Daltony.
Prdele, tady ještě jeden štítař, no tak z toho mám fakt teda dost. Ty ho fakt dostal? No, tak. Nemáš se co schovávat za dveře od hajzlu, pokud nechceš zemřít potupnou smrtí, je? Hele, on má roh na prach, to je super. Když teda nevím v této době. No dobře, nebudu šťourat. Třeba se roh na prach k něčemu hodil. Vlastně jo, určitě se to ještě k něčemu hodilo. Co se tady pokouším o nějaký historický analýzy. Jen jsem chtěl říct, že jsem fakt rád, že mám tady tuhle tu bouchačku na ten rychlo raňák. Bez něj bych byl asi v hajzlu, tak. Ah, here we go again. Quick time event, motherfucker. They were coming at me from all directions. I caught sight of the Daltons running with the money and didn't want to lose it. Problem was, they knew the town better than I did. And to top it off, I found myself in the middle of another shootout entirely. Did the Daltons hole up in somebody's house? No, it was the Smiths, I believe. Jo. Do prdele, tady ne. Tak tohle jsem se fakt strapnil, do prdele, já si toho kokota vůbec nevším, jak tam stojí. Tohle stál tam, nebo tam přiběhl to, já už fakt nevím. Dobrý, klid. To chce klid, dámy a pánové. Bum tarata bum. To chce pušku, tak. Which wasn't any surprise, as those two families. Jo, on tady není, ona si fakt přibíhl ten hajzl, co mě. No jasně, tam si otevřeli dveře. Tak, to nebyla hecka. Motherfucker. Dobrý. Shit happens. I agree, Silas boy. Prdele, tady jsem se pokusil o nějakou cowboyskou mluvu a pochopitelně, jak mám bez zvuku, jsem to absolutně posral. No nevadí, snaha byla. Tak, tady ještě čuhá dalšího vado, nevím, co si pokouší tenhle zmetek. Já, výborně, takhle se to dělá. Už jsem zase v té ráži, správně. Tak, ještě pro jistotu omrknu vršek, ale myslím, že tady je to zrušený, ne? Uvidíme. Juhu! Moment, co? Ne, nikdo tu není. Dobře. A tak z čistě bezpečnostních důvodů jsem to musel udělat. Tak, ještě někdo venku? Zjistíme. Odpověď je... Nikdo venku už není. Tak, kudy dál? Já přes ten barák musel tak jako tak, že jo, protože tady je to neprůchozí. Jo. They set a trap to slow me down and allow at least two of them to escape. The third brother stayed behind to plant me, just in case that trap of theirs didn't work. A tady je to neprůchozí, jak jsem přes ten barák musel počkat past. Teďko se děsím toho, jaká past to bude tady, ty vole. A jo, jasně, klády. Je mi to naprosto jasný, klády. Ježíši Kriste, kam mám uhnout? Vím, kam mám uhnout, jo, asi sem. Aha, dobře, tak sem ne. Jsem vážně ne. Dobrý, to chce klid. To je nějaký totiž místo, kde se dá zalíst, a nevím kde. Já jsem, takhle. Jo. Dobrý. Takhle se na to musí, takhle do rohu. Já za tuhle kládu. Tak kládu za tenhle ten pařez, nebo pahýl, nebo jak bych to nazval. Dobrý, no. Tak na druhý pokus jsem to proběh. Koukejte na ten záběr. Krvavé slunce. To nevěstí nic dobrýho. A skutečně to nevěstí nic dobrýho, dámy a pánové, protože nás čeká boss fight s Emmettem Daltonem a to bude strašně na hovno. Kudy? No ne na hovno, ten souboj je úplně bezvadný, ale kurevsky těžký. I na tu nižší obtížnost. Taking me on all by his lonesome wasn't exactly a recipe for a long life. Mám brokovnici, lidi, to bude dost. Au. Ty už nemám dynamit? Já už neměl. To je v prdeli ovšem. To já byl asi na něj. Prdele, to já si budu dělat tak. Kraj se stále si do píči. To já si budu dělat taktikou, že budu přebíhat takhle
od šutru k šutru. Vždycky na něj vypalím pár nábojů hezky do hlavy. Prdele, a pak vždycky zdrhnu. Teda pokud se trefím do piči už. Já jsem král nepřesný mušky. Prdele, staru na tebe, tu máš bullet time. Kurva, vyslovuj to pořádně, ty retarde. A to jsem mimochodem říkal sám sobě, to retarde. Bullet time, ne bullet time. To bych měl znovu naliskat, ale mám plný ruce práce s Emmetem, takže ne. Bum, bum. Už to vzdej, hajzle. Prdele, ne, opatrně, opatrně. Dobře, ještě mám sice tu schopnost, díky které přežiju víc zásahu, ale... Ejo, here we go. Nevím, jak jsem uhnul výstřelu z brokovnice, ale uhnul jsem. To je dobrý. Prosím, už cípni. Tuhle to dal na poprvý, to je zázrak. Dalton survived the robbery in Coffeyville. He's the only Dalton who did. They say he was shot 23 times. Well, Dwight, who do you think put all those damn holes in him? To je přesně to, co jsem říkal, že chudák Dalton to nakoupil 23krát. But I have to admit, that boy had grit. Dobrý, tohle proběhlo dobře, nicméně teď nás bude čekat další část příběhů bratrů Daltonových. Teďka je budeme stíhat až do velkého finále. It took me a couple of days to track the Daltons down. They can't get away with this. And in that time, a whole posse of local vigilantes offered to lend a hand. Imbarniš mám jinou zbraň. Tohle jsou teda místní lidi, kteří dal. They seemed as determined as me to find those outlaws. But as we headed into those swamps, it was like I had my own private army. Jsou teda místní občani, co hledají bratry Daltony uprostřed bažin, jen pro vaši informaci. Tady pochodují, ale moc mi nepomáhají. To jsou paprsky, panečku. Tohle je strašně hezká část, ty bažiny jsou fakt nádherný, dámy a pánové, však to vy uvidíte sami. A myslím, že potkáme už jen ty dva bratry Daltony, že... Myslím Boba a Greta. William a Frank se tady vůbec nevyskytují, jestli mě paměť neklame. It was early fall, right? Beautiful time of year. At least you had the weather on your side. By my recollection. It was damp and foggy as hell. No vidíte, počasí se změnilo podle toho, jak Silas vypráví svůj příběh, no. A dám já... Jo. Tak a máme po idyle vážení. Žádný hezký počasí, žádná hezká procházka skrz bažiny, no, když tohle budu mít pěkně promáčený boty, pokud jsem si je ovšem nenamazal sádlem. Je stará skautská taktika namazat si boty sádlem, myslím, že to dělali i pionýři a zálesáci. Mimochodem, tohle je taky zavání skautem nebo pionýrem chodit po fáborcích. Já si ještě pamatuju, já chodil do nějakého post-pionýra, nebo jak bych to nazval. Jo, žil jsem zajímavý život. Prdele, proč o svým životě mluvím v minulém čase? Nevím. Tak, co máme tady? Tady nemáme nic. Tady to vypadá, že uprostřed těch bažin byla nějaká... The maple trees were in full color, red as blood. Jo. Úprava příběhu podle toho, jak Silas vzpomíná. The rains that year were torrential, so the whole area was flooded. Tady... The vigilantes had spread out wide, and pretty soon I couldn't see anybody. Ne, jo. Dobrá, tady. Zjevně bývala nějaká vesnička, ale... Asi tady nebylo úplně ideální bydlet, jak se to furt zaplavovalo, tak to místní starousedlíci opustili do prdele. Tohle jsem nečekal. Sniper? Neuznáváme. Viděli jste tu hetku lidi? Shit, fuck. Tady se ještě šmejí, jsem to ani neviděl. Tak jo. Co pak, kde pak, jak pak? Dobrý, uklizeno. Uklizeno. Dobrý. So did you find the Daltons? Not yet. But I did have the questionable pleasure of meeting a few of their friends. Shit bucket, moment. Jedno po druhém, klid. Bum. Ale někoho mohlo trefit. A da pič. Tady jsem čekal, že to poletí z trošku jiný strany, ale uhnul jsem správně, zázračně. Tak, jedna hetka pro tebe, druhá hetka pro tebe.
Vyčištěno. Zaubmachen. Neboje, víc by se mi hodili dynamici. Mám jen dva. A to mám ještě vylepšenou... Prdele, tady jsem takový greedy čurák, jak chtěl odpalit ten dynamit, abych ho zabil elegantně a samozřejmě jsem to posral. No, potřeboval bych víc dynamitu, protože do prdele teď jsem si zvýšil kapacitu dynamitu, který můžu nosit u sebe. A je brokovničář. No, tak ten se mě vychutnal. Technická poznámka, neflákat se, nekecat, soustředit se. A zabít toho brokovničáře dřív, než přijde tak blízko, aby mě mohl krouhnout. To prdele šlo úplně mimo. Tak, lepší. Tam bijeme. Prdele. Sir, příšerná muška se ukazuje v praxi. To je zase tohle hovado? Zase musím ujíbat výstřelu tomuhle hovado? Čkejte, jedno po druhým. Chce přísný soustředění, lidi. Přísný soustředění, tak. Dobrý, moment, klid. Teď se plně soustředím na nepřítele. Plná energie. Vidím nepřítele a vidím jeho smrt, tak. A nyní jsem připraven na boj. Jíce chvíle soustředění a nepřítel popadá jako ty mouchy. Takhle se na to musí. To ještě není zdaleka všechno, teďka od někud vleze ten brokovničák. Já musím zastřelit, dokud ještě... Dobře, jo. To jsou hoši s dynamitem, jo. Prdele, mířil jsem na ten dynamit. Ach nic, no. Prdele, já tady fakt předvádím absolutně příšerný výkon. Ejo, takhle. Bum. Cože, já jsem bez munice, to si... Dobrý, já tady vyprávím něco o soustředění a pak to absolutně dosedu. To je tak typický. Dobrý, tak teď. Nebo nikdy. Tak, tenhle je usmaženej. Ten to takhle chce nakoupil. Prdele, už práce taky tohle. Já to dneska nějak sedu. Tapetovaný ksich, další mrtvola. Čekej, tady mám nějaký body na... Já mám body na utratu a nevím o nich, dobře. Počkejte, já myslel jsem si... Tohle jsem si kupoval. Co ta hra blbne, kurva. Tak nevím, co dělám za píčoviny, ale dělám nějaký píčov... Jo a... Oni mě, jako už vím, oni mě v nějaké té minulé kapitole zabili. Už se chytám. No nic, co je tohle? Tohle nepotřebuju větší kombo. Jasně, větší kombo, pokud ano. Jo. No. Alternativně tady můžu utratit za co? A tady větší kapacita nábojů do revolveru. Půjdu do tohohle, ačkoliv nemůžu používat dvojku, i když počkejte. Jak by se střílelo takhle ze dvojky, to bude... A to by mohlo být docela luxusní, palit takhle ze dvojky. No, uvidíme. Tak, Ježíši Kriste, já jsem zvyklý, pardon, kvéčkem přepínat si munici, já samozřejmě, ta munici, jsem kvéčkem, moment, stop, promiňte, ta hra nějak hrozně řve najednou, si to musím stáhnout, tak, lepší, ne, teď je to lepší, pardon za krátkou prodlevu, tak, bum, to přežil hajzl, kam jdeš s tím dynamitem zmetku, tak, bum, ty vole, já to... Je tohle normální? To jsem... To fakt nejsem schopný trefit kokota v pohybu. Nejsem. Dobrý. Tak. A hotovo, ne? Ještě má od někud vlézt ten brokovníček, ale on asi vyleze, jakmile si vezmu munici, co? Ukažte. No jasně, teďka vylez smrtek skurvenej. A dobrý, dvě zásahy z pušky do hlavy a končí. Tak, nicméně tu pušku bych si měl asi... Ale prd, tohle, tu pušku bych si měl asi fakt šetřit. Oni jsou dva. Vydá i revolverem, to jde celkem slušně, dámy a pánové. Odstřelit jednoho čuda medíka. Bylo to dost, aby ho to zabilo? Odpověď zní nikoliv. Tak. Prdele, tady na mě zase... Tady se na mě zase koná nějaká křížová výprava. Ale dobrý, dávám si to celkem i na dálku, tady tohleto. Dobře, beru pušku. Ty vole, mě to dneska nějak nejde. Mně to dneska nějak těžce nejde tady tohleto a to ta nejhorší část je ještě přede mnou. Jo, fakt dostal? No tak jo.
A to bylo uklizeno, no už bylo na čase. Ale zase. A barn materialized as if right before my eyes. I scrambled up top to get a better view. Čekajte, já to chvilku zkusím s tím s tou dvojkou. Třeba to bude prdel, tady už je checkpoint. Au. No jasně. How did you get out? The barn doors was open. About right then I saw some suspicious characters running for the bushes. Of course I followed them. S těma dvouma revolvorama. Swamp was like a goddamn maze and pretty soon I had no goddamn idea where I was. Jasně. Bažiny jako bludiště. Steve. Steve usnul. So I just started walking and pretty soon Tohle je nebezpečný. Steve. Steve. Ero, jste milý. Indians surrounded me from all sides. And here we go again. Rudé kůže přichází. No, ty přišli teda jako rychle, jak jsem čekal. Kvančic, už končíš. A ty taky končíš. Dobrý. Popadali jako mouchy, viděli jste, jak popadali všichni najednou. To musíte uznat, že vypadalo elegantně. No. I just wanted to make sure Steve was paying attention. Žádní Indiáni tam nebyli. Já jsem zkoušel, jestli Steve dává pozor. That's right. See, Steve? Dwight's paying attention. No, I'm listening. I was just resting my eyes. To jsem říkal ve škole taky často. The Daltons. Right. Pět dynamitů, super. There's a reason so many outlaw gangs are made up of brothers. Being a brother is a very sacred thing. It's a bond like no other. Je důvod, proč spoustu gangů vytvořili bratři, protože pouto bratrství je pevnější než kdyjaké jiné. Co řekl hezky Sagasy. Mimochodem, tady ta obou ručka to fakt bude používat jen na hodně blízkou vzdálenost. Tím spíš, že když nemám zaměřovací kříž, tak nic netrefím. Jako takhle jo, ale to je quick time events, to se nepočítá. Počkej. Dobře. Beru zpátky, docela mi to jde, ale asi to není nemoc dlouhý. Asi to není nemoc dlouhý používání, ale dobře já, kurva. Dobře já, do prdele, dobře já. Dobře, kurva, já. Na mě neskoušej šmejde. Ty vole, hetka bez zamíření. Kurva, já jsem tak dobrý. Já vím, že samochvála smrdí, ale stejně, kurva, drát, no takhle se netrefím, no. Ale neskoušej hajzle a nikam neutíkej. Bum. Kurva, fix práce tady. Vím, že tohle mi sníží přesnost, jo, v tom výsledném hodnocení, ale... Má to něco do sebe střílet takhle. Teda pokud toho nechcípnu. Tak. Ty vole, viděli jste to? Byl výstřel mrtvýho muže. To už je jako nějaká westernová legenda. Prdele. Tak. Máte něco do sebe, dámy a pánové, máte fakt něco do sebe palit takhle. Prdele. Bum. Připadám si jako opravdovej westernovej hrdina. Huhuhu, ta lavička tam sedla, lidi. Ta lavička tam sedla! Ne, zase takhle už ho netrefím. A je do prdele, jde štítař. Tak jedna pro vás, už jsem hodil úplně blbě, do prd... Ha? Pěkně to schytel. Zajíčku, vystrž ouška, na ti ustřelím ruku, dobře. Byl se zkoušet s tím štítem. Kémo, Ježíši Kriste, to je nějaký jiný. To je nějaký jiný. To je nějaký jiný, který má větší... Počkejte, toho druhého jsem už zabil, nebo je tady víc? Jak to, že měl na neúplný zdraví, no možná jich tady bylo víc. Jo, bylo jich tady víc. Zde jsou jejich pozůstatky. Co je to tady? Nějaký hajzlík za rohem? Ne, nějaká špína. No, ty to tady zabijím, to jsou taky pěkný špíny, ale... Dobre, myslím, že konec flyeřin, jdeme hrát vážně. Tak. Když možná pokud zase narazím na nějaký místo, kde budou hodně blízko u sebe, na malým prostoru, tak si to zase vezmu. Fakt to není špatný. A dneska mi to jde. Tak, víc munice rozhodně chci. Jo. Víc munice do revolveru, to se všechno hodí.
Brokovnice, mám si vzít brokovnici? Asi ne. Tady jsou furt ty otevřený prostory, sice teďka za chvilku se dostaneme do místa, kde bude hodně málo prostoru, kdyby se ta brokovnice hodila, ale... Jau! Nechte to na mě. Co? Joj! Tyjo, já ohnul správně. Dobrý. O čem jsem to mluvil, než mě přidušili ti magoři tady? Jo, že se dostaneme do místa, kde sice by se ta brokovnice hodila, ale radši si nechám tu pušku, věřte mi, že to má smysl. Tak, kolik jich ještě přijde? Tady se musíme vymotat... Holy f... Tak, tohle byla tak rychlá smrt, dámy a pánové, že jsem ji ani neviděl přicházet. Ani neviděl přicházet. Dobře, no, dobře. Konec píčovin. Jdeme hrát profesionálně. Bum tebe. Tohle není profesionálně, to je hrát způsobem profesionálního sebevraha tohle. Tak, kde tě mám, zajíčku? Dobrý, jak. Bez diskuze si to zvednem. Tak. Teď už si budu takticky ty pointy přidávat tam, kde se mi to hodí pro ten typ hry. Jau. Šlo zpráva, že jo, tady. Odkud to kurva bylo? To mi poser pánev, ty vole, já... Dobrý, klid. Prdele, tady zase těch hajzlůvek. Tak, do hlavy. Znáte tu pixerovku v hlavě? No a tak tohle je na motivy té pixerovky, až na to, že tady jde o to, že tihle hoši mají olovo v hlavě. No mě by se sakra zajímalo, odkud mě předtím krouhli, tak teďka schválně půjdu tudy. Nevážně, odkud to bylo? Je nějaký hajzl tady zalezlej? Kurva dát, jak to přešil zmetek, ten výbuch, ty... Výbuch! Te, artikuluj ty pičo, skurvená. Jak ten koko ten výbuch přežil, no? Výbuch. Tady furt blízají nový šmejdi, to je hrozný. Jo. Já tady ty šmejdy nenávidím, oni se kroutí tak, že je absolutně nemožný je trefit. Jo. Mě triggeruje tohle. Hey dude, it's a dude. Jo, to byl headshootik. Dobře. To máme vyčištěno takticky. Nabijeme. Ještě bych se mohl podívat po nějaké munici, ale myslím, že ti hajzlíci měli určitě něco u sebe, tak. Teď bych chtěl postupovat. Prdele, to bylo špatný, dobře, tak puška Master Ace. Tak jsem puška Master Ace, ne sebevražda Master Ace, kurva, už dneska se mnou. Soustřed se tyčů a to prdele, To je brokovnice, že jo? To je brokovnice. Opět uhy brokovnice. Prdele, ne! Prdele, ne, to jsem zase tady, no to, víte co? Mrdat. Tak jsem mrdat tebe. Moment, oddechový čas. Funguj ty skurvená ruko, mír přesně na cíl. Jo, pak ses nic nenaučila při hraní ostatních akčních her? Jo, výborně. Tak. A tady musíme postupně pokuchat na dálku. Záleží, odkud ty hovada vylezou. Fuj, tady je much. Je vyloženě odporný. Tak, jeden poleze takhle z boku. A další tamhle od samcať pod samcať. Tohle se ani nebudu pán je sniper. O, to umím taky, moment. Jednoho po druhým. Tohle mě tady zabijou, tak se už fakt naseru. Já tady ale fakt dostávám nehoráznou čočku od těch šmejdů. Kurva dady se mířil přímo na ně, jak to, že zemřela až na potřetí, to tam kryl ten strom, nebo nějaká neviditelná stěna. To se občas stává u těch her, že tam je občas něco, co tam být nemá. Tak, ty jsi chcípnul. Počkej, bacha, odkud vyleze ten brokovničák. Až vyleze, zapne bullet time hnedka. Jo, počkejte, teď se spawne. Už jde? Jo, už jde. Čekám si, až vyleze. A pak mu zatopím. A jízdově, jo, už vylez. Tak, tu máš. A finito. Proč si s tím takhle sedu do prdele? Jdu vůbec dobře? Mám pocit, že jsem zabloudil.
Počkejte, ona se má furt jít podle těch červených fáborků, že jo? Jo, a jsou tady. Tak to... A goddamn steamboat. A steamboat? In a swamp? Yeah, Steve, but this wasn't much more than a wreck, really. But how'd a damn steamboat end up in the swamps? Yes, it floated off during the flood of 89. Now, was it a sternwheeler or a sidewheeler? What? Does that really make a difference, Steve? Ma. It was a steamboat with a goddamn army on board. Je v tom rozdíl. Tohle je teda, dámy a pánové. Opět vteřinku naděje pryč, dámy a pánové. To je teda parní loď, je to, jestli se dobře koukám, ten typ, co má, jo, co má koleso vzadu. Ano. V skutku. Oni říkali, že tohle je parník, který se sem dostal pravděpodobně během velkých povodní, tak by se pochopitelně parník do bažin nedostal. A když je velká povodeň, tak ji tak může... Prdele. Taková povodení může smést úplně cokoliv a oni tam mají ještě Gatling gun, z toho mám fakt radost. Tak. Gatlinga nějak dole. Já to fakt musím teďka čistit nějak opatrně, já se to budu rušit tou puškou, protože na takovou dálku. Jako dobře, s tím revolverem by to šlo taky, ale já se už nechci zdržovat. Ty opakovaný úmrtí tam předtím uprostřed bažiny mi bohatě stačily. Hotová vyčištěna? Já myslím, že jo. No, ten tam hezky umřel. A pozor. Přichází infantérie. Ha, ha. Prdel. To mě posar na holý záda dneska s tou mou mužkou. Dobré. Po 60. Ježíš, bacha, dynamiťák. No, ta moje mužka bude fakt... To je pod 50% podle mě. Dneska mi to nejde absolutně, ta střelba. Absolutně. Dobré, vyčištěno. Tak, tohle je ten okamžik, kdybych si mohl vzít Gunslingera. Mohl bych si tady vzít taky... Luparu. Teď jsem přemýšlel, jestli mám říct Lupara, nebo... Force in Nature, nebo jestli mám říct upilovačka. Budu říkat Lupara, to je takový elegantní. Tak. Jo, Gunslinger, ladies and gentlemen. Zastav a nepřežiješ. No tak zajíčku, ukaž se. Budeš to mít rychleji za sebou. Jsem to žil rychle, jen co je pravda. Ale v pěkně debilní pozici. Ty vole. Kurva. Proč to nenapadlo hnedka zmasit takhle toho brokovničáře? To je absolutně geniální ho zaspamovat výstřelama. Bum. Jsi mrtvej? Nejseš. A ty jsi mrtvej, Sanko. Kurva dráta, to je tak elegantní vyfouknout dým s obou těch bouchaček najednou. Tak, tady je to vyčištěný. Tak si lehce nabijeme, to se možná mohlo odpalit tohle, no, později bych a honit. Každopádně, co nás čeká tady? Ty nás čeká... Hajzl, ale mrdám na tebe. Tak. Hotovo. Jo, musím slézt. Dobře. Tak si jdeme. Kudy dál? Kudy z nudy tudy. Výborně. Mlička, rád vidím, slyším. Z čistě bezpečnostních důvodů to prolezu tady, jsem něco nepropásl. Kolik mám vlastně nugetů nebo nuggetů tady? No, jeden mi chybí a toho určitě nenajdu. Vždycky je jeden, který mi nějak záhadně unikne. Já se vsadím, že se válí někde uprostřed těch bažin. To by bylo typický. Mimochodem, víte, jak se řekne italsky typické? Ty píčo. No to je pravda, to je fake news, pravda, dámy a pánové. Tak, co tady? Right about then, much to my relief, the vigilantes finally arrived. Their leader motioned at a cabin in the middle of the top deck, pointing me directly at the Daltons. I finally had them, after months of dogged pursuit. Takže tady je jeden z těch lidí, co pro nás sledovali Daltony, který nám říká, že Daltony jsou tady uvnitř. Dobře, tak tam vpadneme. Děkuji mnohokrát, tohle je vážně zrada. Shit. Fuck. But finding my way out of a burning labyrinth
Vzpomněl jsem si na Metal Gear Solid. They played us like a damn fiddle. Oh yeah, but I was in a fight. Did you hear about that ship that's gonna launch next year? Largest one in the world. You're talking about the Titanic. If you ask me, it's too blessed big. I don't think it'll even float. So anyway... Don't be stupid, Steve. They know what they're doing. They say that the Titanic is unsinkable. Oh god. But getting back to that steamboat, how'd you get off it, Mr. Grease? Na Titanic vždycky jednou nebo moment. No prdele. Tak, a teď jsem já pošuk s kulometem, dámy a pánové. A to je v prdeli, jak já nemám zaměřovací kříž na tom kulometu, tak to bude těžký se trefit. To fakt jako budu pálit tak jak odhadem, vážně. To prdele, jako palba z kulometu je možná cool. Mně tak je to nažavený. Odkud, jo, tamhle, odtamtud, od někud, jasně. Už to vidím. Už tohle bude o nervy s tím kulometem. Jako v normální hře je ten kulomet fakt zničující věc, ale jak já teďka nevidím, kam pořádně střílím. Tak to bude těžší. No, ono to nějak půjde. Prdele, chcípněte hovada. Tohle už je válečný zločin, tenhle ten masakr. Já toho trotla netrefím prostě do prdele, tak. Výborně. Jsem chtěl říct, že na Titanic vždycky dřív nebo později přijde řeč. To je jedna V2 přestřelka, tohle bude taky v prdeli lidi, tohle. Hlavně se nestresovat. Budu zaměřovat na jednoho z nich, a jakmile jeden z nich tasí, tak já tasím taky. A... takhle to možná nejde. Asi to musím střídat, co? Dobře, maximální nasazení. Zaměřuju se. Prdele, tohle bude náročný. Držet ruku na zbrani. Ještě se zaměřovat na oba dva ty retardy. Tohle bude osina v prdeli. Tohle bude taková osina v prdeli, lidi. Kdo si dvou dřív tasí? To je v piči. Ty vole, já to asi nedám, tohle. Jako fakt ti tasí tak rychle, že já vůbec nestínu zareagovat. Počkejte, možná. Dovolí mi ta hra zaměřovat se tak nějak jako mezi ně? Bude to platit? Počítá se to jako jeden cíl, nepočítá, no? Když jsem blízko, tak se musím zaměřovat na jednoho nebo na druhýho, no? Je blbý. Tak, my jsme říkali, že první tasil tenhle, že jo? Jasně. Vždycky jako první tasí tenhle. Nestřídá se to, dobrý vědět, takže se budu zaměřovat jedna toho druhýho z nich. Teda pokud ta hra teď udělá prasárnu, že tasí ten nalevo, tak se asi, tak to se fakt naseru, děcka, to se fakt naseru. Tak. Prosím, ať to tentokrát vyjde. Ty vole, jestli je to těžký souboj, tak počkejte na to finále. Ve finále té hry je souboj fakt úplně na hovno. Ne, jako je dobrý, ale je kurevský těžký. Bum, uhyb a bum druhýho. Jo! Jo! Sorry chlapi, jste legendy, ale žerte hlínu. He moved to California and sold real estate and lived off the legend of that fateful day. And the tragic death of his two brothers. Co dvou? Všichni čtyři jeho bratři zemřeli tragickou smrtí. Takový je život, když nutno konstatovat, Frank si to nejspíš nezasloužil. 68%, to je slabý, ale čekal jsem to mnohem horší. No ani headshot už tentokrát nemám, mimochodem jako ideální způsob, i když... Možná ten kulomet mi to snížil, nebo takhle. Tady Award of Choice je vždycky můj oblíbený způsob zabití. Já se vždycky snažím mířit na hlavy, ale... No zjevně kvůli tomu kulometu je tam tady tohleto. Teda aspoň myslím, že to takhle je. A nekoktej ty kreténe. No, nekoktej ty kreténe. Ty vole, já si už neumím ani pořádně nadávat. No, dámy a pánové, myslím si, že tohle pro dnešek bohatě stačí. Jak slyšíte z mýho ústního projevu, tak už toho mám taky plný kecky. To finále bylo vážně nervy drásající. Ten kulomet a ten závěrečný souboj. To jsem byl našponovaný jak šandy. Tak díky za pozornost a...
Adios amigos u dalšího videa.